Já to taky beru. Sedmička a možná šance pro velitele Rekra. Pluk pořádně z Proklingona. Osma. A devítka první. To je cvaklý. 20. To je na mě trochu vysoko. To je až splázní, co? Vašich 20. Tomu se to nemělí, že 100. To není originální. Cože? No. Skládám. Bude tady čekat, až usneš a bude si je půjčovat. 200. Vaše 2 a 300 k tomu. Dobrý. Nemá to, na co hraje. No, brzy to zjistíme, že? Ukaž karty. Bereš. Já? Jak jsi věděla, že plně, nebo co? Měla jsem takový pocit. Máš ho cvaknout. Asi lepší, je lepší, šťastný než je to tím, jak zvedáš levé obočí, když blafuješ. Žertuji, veliteli. Olga, doktorku Krašerovou. Mluvte. Velitel Lafroche vás potřebuje v nemocnici. Už tam jdu. Už se zblíkám. Nejdřív jsem si myslel, že se točí můstek. Pak se ukázalo, že jsem to já. A ty to nějak ukončit, nebo ne? Naštěstí mě podporučík Fletcher zachytil. Dolů do hyperjádra je to dost hluboko. To už, no. No, máš všechny příznaky infekce vnitřního ucha. To vysvětluje závratě. Řekla bych, že jsi přepracovaný. No, dělám hodně přes času na tom projektu tajfonského prostoru. Dám ti 20 kubíků vertazinu. To by mělo upravit ty závratě, ale najít si čas na odpočinek, to už je na tobě. Co? Co se stalo? Jordi, už jsi to měl někdy dřív? Ne. Jistě? Ano, naprosto, proč? To je divné. Mám pocit, jako bychom se o tom už bavili a vzpomínám si, že jsem ti dávala hyposprej na závratě. Já jsem nikdy takové problémy neměl, takže asi myslíte jiného pacienta. Ne, vím, že jsi to byl ty. No, odpočin si a raději pár dní nechod nikam do